teď jeden aerostatovaný zásil, jedna zásil, dvě. To zítečka dvě. Nakrát, opět první zatáčka, velký souboj o svých hodčů, spin, a se doporučuji, dobrý. Přece do toho šlapou podání, vidět, že přes zimu trošku natrénovali, že určitě nějaká jarní příprava tam bude. Tak, slyším tady jenom malinkou podporu, já si myslím, že to nebojte si se zavodání podpoři, protože čím víc tleskáte, tím víc ten šlapou do pedálu, tím víc do toho závodu vloží. Vidím souboje, guma na gumu, loket na loket. Hezky, Kubina. Pojďte, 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 hezký, dobře, Filo. Takže pojďte, pojďte, zatleskejte. Dobře, dobře, pojď, hezký. Hezký, Mikole, pojď. Právě teď si dojíš. Hezký, dobře, hezký, pojď, pojď, dobře. Hezký. Lukáš Adámek, který z teďka akorát kolem vás vyjíždí do prvního, prvního kola. Dáme poprosit, nikdo se nepojďte otratit. Pěkně, Rando, pěkně, Rando. Pěkně, jdeš, pěkně, pojď, pěkně to je. Finálový kolo, takže Matěj Klaus, pojď, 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 Matěj. Matěj, chvíli na první místě, výborný.